Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it. Ahoj, máme tady další video a já jsem dneska vlastně chtěla dělat video jenom takový omluvení, protože se jakoby ještě neví, s kým budu natáčet a co budu dál natáčet. Jakože mám hodně představ a hodně toho mám okoukanýho, jenomže prostě to teďka momentálně nejde tak rychle, jak jsem si to představovala, takže to bude chvíli trvat. No a chtěla jsem vám říct, že sobotní výzvy vlastně jakoby budou asi každou sobotu, nevím jestli v sobotu, ale myslím, že každou sobotu je budu vydávat. A jinak videa točím obden až den, protože mě to docela jako baví, ale zase se bojím, že mě to potom omrzí, když to budu točit takhle často. No a jakoby budu teďka, jakože už mám v plánu natáčet s hodně lidma a hodně lidí se mě na to docela ptá, jestli vemu do videa nebo tak. Jo, přesáhla jsem 100 jakoby shlédnutí, co se mi nikdy nepovedlo. Snad toho někdy bude víc, protože moje nejlepší kámoška se mnou bude natáčet jenom prostě, když budu mít přes 500 odběratel, o čemž pochybuju, že někdy dosáhnu. No a furt jsem nemocná, takže jako promiňte, co to jak vypadám. Jo, teďka příští vlog, myslím, že zítra, když bude pěkně, tak bych vás vzala ven, jakoby i s kamerou a natočili bychom si venkovní vlog. Který je fakt top, protože jestli bude foukat vítr, tak nic neuslyšíte. Ještě to totiž nemáme takový ty kryty na to proti větru a potřebuji ještě dobrý mikrofon, což bude tak chvíli trvat. Všechno. No. Jinak, na Snapu a tak si mě přidávejte, ale prosím neposílejte mi žádný blbý fotky nebo tak, to už se mi stalo. A pak je to jako fakt krutý, protože z toho mám problémy zase jenom já. Takže to je asi všechno pro tohle video, já se s váma loučím, ahoj. Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it